Školní doménu máme zaručeně všichni, ale máme taky DNSSEC. Co přesně tenhle trošku krkolomný termín znamená a jak ho můžeme ve škole využít, nám řeknou mý hosté Jaromír Talíř a Petr Naske. Pánové, vítám vás u nás ve studiu. Hezký den. Hezký den. Hezký den. Jaromíre, mohl byste na úvod vysvětlit, co to DNSSEC vlastně je? Tak DNSSEC je zkratka, jak si asi vidět. Je to složení na dvou částí, DNS a SEC. To SEC je od slova security, tam je bezpečnost. Já teda se nemůžu vyhnout tomu, abych vysvětlil rychle, co to je ta první část, to je to DNS. DNS je systém doménových jmén a je to takový de facto telefonní seznam internetu. Stejně jako mobilní telefony komunikují mezi sebou pomocí čísel, vlastně je třeba znát telefonní číslo toho účastníka, tak v prostředí internetu spolu komunikují počítače prostřednictvím čísel, IP adres se tomu říká. A stejně jako si lidi nepamatují telefonní čísla a přepisují si je do telefonních seznamů, tak aby nemuseli zadávat v prohlížečích ty čísla těch počítačů, tak tam zadávají právě ty doménová jména. To znamená, vezmu příklad, Karlova univerzita má takovou známou doménu cuni.cz a když se zadá do prohlížeče www.cuni.cz, tak zatím je schovaný překlad na tu číselnou adresu, ze kterou se pak ten počítač spojí. Ten systém domén je hierarchický, to znamená, my, naše sdružení CZNIC, má ve správě celou doménu CZ a udržujeme, která doména komu patří a jaké jsou ty technické nastavení. A pak to vlastně funguje dál. Doménu cuni.cz má zprávě Karlova univerzita. Tato zase deleguje třeba na, řekněme, matematicko-fyzikální fakultu. Ta má doménu mff.cuni.cz. A v rámci této každé domény se ti správci rozhodují o tom, jaký tam budou mít pravidla. A uživatel pak musí znát vlastně název té domény mff.cuni.cz a když to zadá do prohlížeče, tak se dostane tam, kam má. A teď se vrátím k tomu, té druhé části, k té sekuritě, té bezpečnosti. To je vlastně technologie, která zajišťuje, aby se tomu telefonnímu seznamu dalo věřit. To znamená, když se ten počítač dozví informaci, že mff.cuni.cz odpovídá konkrétní IP adrese, takže víme, že nám to někdo nepodvrhnul, že ta informace je autentická a správná. A jak to teda teď by mělo zajímat tu školu? No, ta technologie zvyšuje bezpečnost. To znamená, pokud škola má nějaké webové stránky, tak je určitě stojí o to, aby je někdo nepodvrhnul. Dneska je to poměrně běžné. Je to doména zejména bank, které se stávají vlastně oběťmi takzvaného phishingu. Uživatelé dostanou nějaký e-mail, že se mají přihlásit na nějaké webové stránky, tam zadat přihlašovací údaje. To znamená, útočníci se snaží podvrhovat právě zmást toho uživatele, aby se dostal na jinou stránku, než tam, kam myslí. A tato technologie vlastně je jednou z částí, která pomáhá tomu se tímto útokům vyhnout. Můžeme si říct, že webové stránky školy třeba nejsou až tak důležité, ale přeci jenom bývají tam nějaké informace, odkazy na informační systém školy. Může tam být informace o nějakých účtech, kam mají rodiče platit poplatky a podobně. Takže myslím si, že i webové stránky školy a včetně té domény by měly být zabezpečené. Ví vůbec školy, že něco takového existuje? Petře, máte zkušenost, že by škola používala zabezpečenou doménu své školy? Nebo jestli vůbec o tom ví, že se dá takhle doména zabezpečit? Tak obecně, když tady teď budu mluvit za ředitele školy, který si většinou při vzniku jména své školy objedná u nějakého registrátora české domény svoji doménu, tak předpokládám, že většina škol ani netuší, že si má ohlídat, že tam třeba u toho registrátora je potřeba si takovouhle službu ohlídat. Takže to by mě spíš zajímalo dneska od našeho hosta, jaké typy k tomu máme. Samozřejmě v rámci NPI nabízíme kolegy IT guru, kteří v rámci rozhovoru se školou se na tyhle ty věci můžou upozornit a upozornit školy právě na to, že si třeba při registraci své domény nasazení téhle služby neohlídali. Ale myslím si, že spíš, že obecné povědomí je menší, protože doménu může objednat prostě ředitel jako u nějaké služby veřejné a vlastně není někde známý nějaký checklist, tohle si prostě ohlídejte. Takže moje, nemáme žádná data tvrdá, ale myslím si, že obecně spíš ta znalost povědomí o té službě je menší. Je, Jaromíre, tahle ta služba součástí
povinností registrace domény, když já jako ředitel si budu chtít tu doménu své školy zaregistrovat, jestli automaticky už tuhle tu službu mám a pokud ne, co můžu teda udělat pro to, abych si tu doménu zabezpečil? No, jsou v zásadě možné dva přístupy. Vlastně v momentě, kdy si někdo registruje právě tu doménu, tak záleží na tom, kdo bude mu tu doménu spravovat. Mm-hmm. A tam jsou v zásadě dvě možnosti, že tu doménu mu spravuje ten registrátor, u kterého si tu službu objednává, tu registraci, anebo má nějaký technický tým u něj na škole, to může být typický příklad pro nějaké větší školy, jako z tu univerzity, kde se mu právě, kteří se mu o zprávu té doménu starají. V tom prvním případě, asi běžnějším, už to přeci jenom funguje tak, že prakticky všichni registrátoři umožňují, pokud to není standardní nastavení, že ta DNS technologie už je součástí základní nabídky, tak umožňují zaškrtnout si nabídce, že se ta technologie má použít pro správu tyhletý domény. V tom opačném případě, kdy se ten ředitel rozhodne, že jeho technický tým je dostatečně zdatný a bude tu doménu spravovat sám, tak tam to vyžaduje poměrně více kroků v případě konfigurace a technického nastavení. Mm-hmm. Ale ti IT guru nebo možná ti koordinátoři by to mohli zvládnout, Petře, co myslíte? Nastavení tohohle toho systému. Tak samozřejmě záleží, jak si škola obecně řeší správu třeba své domény a svých webových stránek, kde nemálo škol si třeba tuhle službu někde outsourcuje nebo používá i v rámci správy webu nějaké automatické systémy, jenom redirekty na nějaký, na nějaký obecný systém, který umožní vygenerovat webové stránky. Takže určitě IT koordinátoři by měli vědět, že je to možné, měli by si v rámci nějakého interního auditu zjistit, jakým způsobem to mají u sebe zjištěné. A naši IT guru z NPI můžou samozřejmě, nebo jakýkoliv technologičtí konzultanti poradit, jak to vyřešit. Ale myslím si, že jestli já to dobře chápu, tak ta služba se prostě jednou nastaví. Není potřeba ji nikde jako hlídat, akorát při změně třeba domény si tohle ohlídat, ale je to vlastně nějaká záležitost, která je nastavená dlouhodobě, takže je dobré, doporučuji teď posluchačům našeho videa se na to podívat, jestli jak to mají a prostě je to jednorázová záležitost, kterou vyřeší tím, že zjistí, jak to vlastně teď mají u sebe nastavené. Já ještě si můžu doplnit, nevím, jak moc se v tom překrýváme třeba s NPI, ale i my vlastně v CZNIC máme akademii, které se snažíme veřejnost vzdělávat v oblasti těch technologií a myslím si, že právě kurzy na téma DNSSEC vlastně jsou celkem hodně navštěvované a obsazené a určitě doporučuji pro posluchače právě z řad IT expertů jako podívat se na stránky a zkusit se na nějaký takový kurz přihlásit a tam bude detailně do všech detailů popsáno, jakým způsobem můžou tu technologii nasadit a využít. Mm-hmm. Co ještě mi hrozí, když tu službu nebudu mít aktivní? Napadá mě, že například e-mailové adresy mají ve svých jménech taky tu doménu. Je to jeden z těch případů? Je to tak. Dost často se vlastně ta doména stotožňuje s webovými stránkama. Nicméně ta doména v sobě schovává spoustu dalších služeb, nejenom webové stránky. A jedním z těch příkladů je, jak jste zmínil, právě mailová adresa. Spousta učitelů, ředitelů má adresu ředitel@škola.cz. To znamená, může se stát, že v případě, že útočník napadne tuto doménu, která není zabezpečená tuto technologií, tak budou zasílány e-maily řediteli úplně někomu jinému. Jaké by bylo tedy vaše nějaké závěrečné doporučení těm školám, co by měli udělat ve chvíli, kdy teď váhají, neví, jestli mají tuhle tu službu? Co by teda bylo, co byste jim chtěli vzkázat? Možná začnu u Jaromíra, u vás. V první řadě podívat se, jestli tu doménu mají zabezpečenou nebo nemají. To je asi první věc. K tomu můžou využít třeba naše webové stránky, kde hned myslím na hlavní stránce je vyhledávač, kde po zadání domény se zobrazí všechny informace o té doméně, komu patří, kdy vlastně vznikla nebo nějak dlouho, kdy expiruje ta její registrace. A jedna z věcí je tam právě, jestli má nastavenou tu technologii DNSSEC. To znamená podívat se na naše webové stránky a v případě, že třeba není zabezpečená, tak se začít pídit potom, proč není zabezpečená. Tam je dobré začít u toho registrátora, přes kterého je doména registrovaná. Pokud si to ten uživatel nepamatuje, tak je to jedna z těch položek, které vlastně u té domény je vidět.
jaký je registrátor té domény, kontaktovat toho registrátora a ten myslím, že už ten už jakoby odnaviguje, jestli teda se jedná o to pouze zaškrtnout něco v nastavení té domény, tak to udělá přímo ten registrátor. Pokud by to byl ten případ, kdy si ta doména spravuje sám ten uživatel, tak jakým způsobem třeba, co musí udělat, aby to zafungovalo? Petře, měl byste ještě vy nějaký tip pro školy? Tak rozhodně si myslím, že je důležité mít vizi, že všechny české školy to mají v pořádku. A pokud se na nás dívají i třeba zřizovatelé škol, z obcí, starostové nebo z krajů, případně samotní rodiče, tak vlastně to, co tady pan Talíř popsal, tak je postup, který může vlastně pro webovou stránku jakékoliv školy udělat vlastně kdokoliv z komunity té školy. Třeba i samotní žáci si můžou vyzkoušet, jestli webové stránky jejich školy jsou takto zabezpečené. A samozřejmě ve chvíli, kdy narazíte na nějaký problém, tak ho buď vyřešit tím postupem, co tady byl popsán ze strany CZNIKu, případně můžete vlastně oslovit naše IT guru a ti vám třeba telefonicky nebo na online se s váma spojí a vlastně provedou vás tady tím vlastně nějakým minikrokem toho vlastně rychlého auditu té webové stránky a vlastně vyřešíte tu situaci velmi rychle. Pánové, děkuji vám moc za dnešní rozhovor, že jste si udělali čas. Díky. Rádo se stalo. Díky, nashledanou. O službě DNSSEC jsem si povídal s mými hosty Jaromírem Talířem a Petrem Naske.